Dnes je tady nasazeno 34 příslušníků vojenského útvaru z Olomouce, jedná se o 153. ženinný prapor. Dál mám ve své skupině začleno 34 zaměstnanců vojenských lesů a statků. V první fáze jednalo se o práce spojené s obnovou stávajícího plotu, kdy jsme víceméně čistili veškerý prostor, který byl u stávajícího oplocení muničního skladu. Dál se začala dělat obnova toho, to je z vojenské lesy a statky nám pomáhali s natáhaním nového pletiva, zabezpečení sloupku, které byly popadané a podobně. V druhé části jsme se už dostali do prostoru, kde budujeme novou část oplocení, kde se upevňují jak dřevěné kůly, tak další oplocenka. Tady v tom prostoru s náma pyrotechnici jak našeho útvaru, tak policie České republiky, který víceméně probíhá plošná asanace a veškeré práce k tomu, aby vojáci, kteří tady provádějí obnovu oplocení, byli v bezpečném prostoru. Je to ostrý zásah jak pro pyrotechniky, tak pro příslušníky mojí skupiny, kteří si teďka prakticky procvičují dokonalosti, které nadobili při výcviku v teoretické části. To samo u pracovníků vojenských lesů a statků se jedná čisto o praktickou dovednost, kterou oni používají každý den. Se týká spolupráce s policií České republiky, jsme pod velením velitela perimetru, v kterém se nacházíme. Všichni my, kteří tady plníme úkoly, jsme nasazeni podle zákonu 239, tudíž děláme asistenční práci policie České republiky. Je měsíc leden, začátky byly krušnější, první dva dny byly teploty minus 16 stupňů, postupně se nám to začalo blížit k nule. Další problém, který byl náhle tání a v poslední době nám tady začal padat sníh. Úkol moje skupiny byl postavený do dne 31. ledna 2016. Myslím si, že ten úkol bude splněn. Provádíme tady zaměřování nově postaveného plotu z části původního areálu a pyrotechnické asanace pro skupinu pyrotechniků, které zde prováděly činnosti minulý týden. Zároveň tady zaměřujeme i původní ohraničení lidaného sektoru. Výstupem této činnosti bude mapa skutečně zaměřeného plotu s podkladem z katastru nemovitostí a seznam souřadnic.